stát. Platit nájem v městě je docela ranec a když pak zjistíte, že ho platíte zbytečně, anebo dokonce se vás chce někdo zbavit a z toho bytu vyštípat, tak je to ještě větší peklo. Markéta má svůj příběh. Markéto, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, ahoj, tak jak to je? Já mám nájemní smlouvu a majitel je takovej hrdol, že nám odstřihnul elektřinu, plyn a vodu. Hmm. Dokonce vyštípává už další nájemníky a já jsem zjistila od sousedky, že konkrétně na můj byt už má úplně nový zájemce, takže bych chtěla zjistit, jak to je. Dobře, já to zkusím ošefovat a ty buď na telefonu, ano? Dobře. No, dobré, je tady barák, co má zájem o váš barák, konkrétně. Prosím. Teda. Ne, poslouchejte mě, já se tak jmenuju, jo, prostě se jmenuji barák. Je to prosím vás pan Na telefonu. No, dobrý den, já takhle, můj dobrý známý mi dal na vás tip, že snad prej, on by chtěl kupovat byt tam v domě na ty a protože já bych chtěl bydlet někde blízko, tak nemáte tam ještě něco volného teďko? A nebo křiž, teda, jo? No, to by bylo pro mě ideální, jo. No, dobře, no, ale podívejte se, jako je potřeba počkat tak 2-3 měsíce a... Než tam... Tak se to uvolní, protože... Jo, tam něco řešíte ještě, jo. Dobře, a takhle, kolik bude nájem? No, ale podívejte se, já to teď komu rekonstruovat, tak se to uvolní, já se to celý dohromady 15 tisíc prostě. 15, tak to je docela ranec teda, to je docela ranec. Ranec, to je jako, je to v centrum, kousek kamkoliv, MHDčko, jasně. Dá si myslím, že není o čem diskutovat. Jasně, dobře, takhle, a dřív to jako nějak uvolnit nejde, nebo? No, jako nejde, no, já... jako já tam... Je, počkej, tam někdo ještě jako třeba bydlí, nebo jak to myslíte? Jako, no, bydlí, nebydlí, už dá se říct, jako... Jo, takhle. Upřímně, nechci žádný problémy, jako, jo? A problémy žádný nebudou, jako, to... Já tam moc se vyštípu ty socky a bude to volný pro vás. A jste si jistý, že to jako nějak zvládnete? Já fakt nechci prostě, aby pak tam někdo tam s občankou lítal, že tam má trvalý bydliště a oni to... Ale to... Nemusíte mít vůbec žádný strach, já prostě s tím mám zkušenosti, jako ty socky zapakáš tam prostě nebude, to likvidu, blacklit, bude to vaše volný, takže berete to nebo ne? Pomsta je sladká. Jo, tak my jsme u vás pakáš, jo. To je teda výborný. Ale ty... To je neskutečný, jak jste drzej. Vy jste normálně Kdo to tam je? To si mi děláte nebo co? No helejte se prostě, já jsem jenom chtěla vědět, jak to s náma vypadá. Ale teď už vím, že jste normální No, jo, a ještě vám něco povím. Co? Jako nás to by tu nevyštípete. I kdybych tam měla prostě chcípnout. Tak tam chcípni. Jo, tak ty se s tím seknu, jo. To seš normálně u mě strach. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.